Plzeň se proti Liberci musela vypořádat s několika absencemi. Chyběli vykartovaní Chorý s Červem, Jirka s Valentou a Hranáčem zůstali na Marotce. Z ní se naopak vrátil liberecký brankář Hugo Jan Bačkovský, který se po otřesu mozku objevil aspoň na lavičce. První šanci měla Plzeň. Traoré dal na Matěje Vidru, ten se natlačil před chaluše, pak ale bránu minul. Podobně jako na druhé straně Lubomír Tupta, toho skvěle vysunul Jan Žambůrek, jenomže slovenskému reprezentantovi následně znepříjemnil zakončení bránící Paluska. Tupta se prezentoval mnohem lepší koncovkou záhy po libereckém rohu rozehraném nakrátko a do akce musel Jedlička, balon totiž těsně před ním skočil a tohle byl důležitý zákrok. Po půl hodině hry se tlačil ke střele aktivní Vidra, v tomto případě ho ale zablokoval Matěj Chaluš. Hned na to si ve vápně zavařil Prepsl, míč ale stihl čuknout před Vidrou a tak z toho penalta nebyla. V 38. minutě z těžké pozice hlavičkoval nejlepší ligový střelec Pavel Šulc. Už v nastavení se znovu poroučel k zemi Vidra, ani teď se pokutový kop nepískal. Úvodní dějství uzavřel střelou spoza šestnáctky Jon Moskera. Po pauze Jedličku prověřil Kulenovič, domácí golman ještě lapil taky hlavičku Denise Vyšínského. Posléze u zadní tyče hlavičkoval Vidra, bránu však netrefil. Ve 53. minutě došlo na ostrou srážku Galio s Moskerou, oba si přivodili zranění a museli vystřídat. A pak se začaly dít věci, 4 góly během 16 minut. Ve 63. minutě Liberec zaskočil domácí signálem po rohovém kopu. Prepsl si odskočil od chumlu hráčů a dostal přízemní pas, který posunul na Matěje Chaluše a tomu už stačilo jenom doklepnout za Jedličku. Srovnání přišlo okamžitě, kopicu v centru neskrotil Flichen a poté, co Klimentovu střelu jemně tečoval i Děsi Mecoko, bylo to 1-1. V zápětí zase vedl Liberec. Luka Kulenovič s pomocí břevna dostal míč za brankovou čáru, situaci ještě jistil Preissler a domácí znovu počítali ztrátu. Vyrovnat mohl Kopic, jenže jeho dalekonosnou bombu vyrazil Flichen. Libereckou pojistku v 79. minutě přidal znovu Luka Kulenovič. Ten prošel skrz plzeňské obránce a sám před Jedličkou si vedl znamenitě. A když v 10minutovém nastavení nezadělal na závěrečné drama Hejda, vyhrál Liberec v Plzni 3-1. Severočeši díky tomu poprvé v této sezóně vyhráli.